o svatých 40 mučednících sebastýnských. Za času Licínia, císaře krvopřísežného a odpůrce církve, pomazaného satanem, bylo znovu vydáno nařízení, aby všechny vojenské posádky opět začaly obětovat bohům pohanským. Neboť Licinius Východňan byl tak rozpálen proti Konstantinovi, jehož říše se chtěl zmocnit, že i přijaté křesťanství se mu stalo odporným a neváhal své císařství spohanštit, aby z moci ďáblovi svět západní dobil. K tomu však též vojsko spohanštělé potřeboval, a proto nejprve k vojsku se obracel. Tábořila pak v městě Sebastii na Pontu legie nad ostatní proslulá udatností a v ní oddíl 40, kteří byli ze všech nejstatečnější. A dáno tomu oddílu jméno Blesk a těch 40 byli křesťané. Když jim byl oznámen císařský rozkaz, odkládala celá legie zbraně, chystajíc se k oběti, toliko 40 zůstalo v šiku, neboť pravil k nim vůdce. Bude nám nyní asi nutno pro Krista do bitvy jíti. Leč dosud je nechali spokojem a náměstek psal o věci císaři. Ten nejprve rozkázal lstí se duší zmocniti. A tak, právě když čekali tresty nejpotupnější, déšť pochval se na ně snesl. Zatímco byli připraveni na hanbu a zbavení odznaků, přeložení do močálovitých krajin na okraji říše, odkud lze ze stanů jen nepřítele viděti, císař znovu za nejstatečnější vojíny své prohlásiv, nabízel hodnosti, propuštění ze služby, ornou půdu v dobitých zemích, trvalou ochranu pod svým purpurem. Že ví, co pro něho zkusili. A nyní, že tedy čas odměn nastal. Ať si sami určí, co jim má dát. Všechno on pro ně učiní. Již dávno, že celému vojsku je za příklad statečnosti dává, nyní, že i příkladem odměn je učiní. A sotva tento list, v němž jejich korouhev nad jiné byla povýšena, jim byl přečten, již opět dán rozkaz k oběti. Leč ještě ani oltář nebyl podpálen, když nejstarší ze 40 jménem Quirion, předně se postaviv, takto promluvil. Marně, o bratři, marně nás sem k oběti přivedli, marně se nám odměny nabízejí. Po celý život tím, co hanbu plodí, učili jsme se pohrdat. Dosti již jsme pro císaře vytrpěli. Útrapy, válečné trýzně, rány, hlad, úpaly sluneční, třeskuté mrazy, nesmírné pochody a nesčíslně bitev pro císaře zakusy vše. Nyní tím více pro vladaře nebeského podstoupíme, zšikováni svatým pánem archandělem Michaelem pro prapor světla v manipul Ježíše Krista. Mnohá vyznamenání, mnohé odměny se nám nabízejí. Kéž však jen jediné jsme žádostivi, to koruny odměny věčné. To místo oběti vyslechnu vše, posíleně se rozešli. Náměstek pak znovu žádal císaře o rozkaz, sám pohnut jejich statečností a znovu v listě zdůrazňuje, co vše pro imperátora vytrpěli. Ale císař, kterého ušlechtilost nepřítele tím k většímu vzteku rozpalovala, naráz všech 40 k mukám odsoudí. Ramena, která dříve nosila štít, nyní na kost jsou obnažena. Ruce nosící dříve meč, okovy nyní jsou sepjaty a jizvy z bitev od jizev mrskání nelze již rozeznat. Bylo to právě v ten zimní čas,
v nejukrutnější čas Pontu a mráz spadnuvší z hor arménských drtil krajinu, která byla synalá. Úděsný mráz, plížící se z půlnočních pustin, dávil vše živoucí a skroutil mrtvoly po uliční, ledovatěl v krvi a oči pokrýval popelem. I rozkázal vladař, aby byli v noci vyvedeni do otevřeného dvora městských lázní a nazí postaveni na zmrzlou vodní nádrž, neboť k strašné smrti mrazem je odsoudil. Aby se pak některý odpad lidstvím mohl zachránit, kázal vladař lázeňské síně kolem dvora svůdně vyhřát. Uprostřed rozkošného tepla stoly s lahodným vonícím masem, vínem a ovocem byly připraveny. A za zpěvu poloobnažených kytaristek zde rozmařilí hodovníci k veselému sympóziu zasedli. Z ledové nádrže pak vedlo mramorové schodiště přímo do hodovní síně. A tak v onu noc obraz světa s mučedníky uprostřed byl dokonale připraven. Byl právě svatý čas 40denního postu. I poznalo 40 mučedníků, že právě v tento čas si je k své oslavě vyvolil Pán. 40 dnů se postil Elizeus prorok, čekaje na Boha. A 40 dnů náš přeslavný Pán člověčenství krušil v požehnaném lačnění a andělé pak se stoupili a sloužili jemu. Touto vzpomínkou rozníceno, 40 vojínů s mnohým pěním žalmů se připravovalo na ukrutnou smrt. Kolem nich hodování, u nich po Pánu žízeň a hlad. Kolem nich filozofování opilců nad krátery černého vína, u nich klesající tvář znovu pozdvižena při vyslovení svatého jména. Kolem nich lahodné teplo, vybrané hody a anakreolská krása žen podkasaných. U nich třeskutý mráz, vidí ledové vichřice, nahota těla na smrt odsouzeného. Strašlivá zima již spálila údy a oni leží přitisknuti k sobě pod rubášem šedého mrazu. Rány po mučidlech jsou obaleny krvavými růžemi ledu, úděsnými vředy podrytými jíním. V hasnoucích očích stydne poslední vidění světa. Kůže přimrzla k ledové koře a odtržena zžíravě pálí. Chvílemi na hradbu smrti kolem nich vystoupí veselý zástup hodovníků s pištci a láká je dovnitř. Tu s ohavenými pahýly se zastírají v pláči oči a uši, volajíce Ježíš, Ježíš, Ježíš. Dál jsou ohlodáváni zimou, která se do nich zakusuje zuby jehlnatými. Tu vojín, který stál nad nimi stráž, sám pohan, pozdvihnul oči k nebi, aby poznal hodiny hlídky podle běhu hvězd, spatřil náhle nebe se otevřít úzkým pruhem a z tohoto průchodu světla vyletovali a snášeli se dolů andělé, z nichž každý nesl přeskvoucí korunu. I vstyčil voják obě ruce k nebi a jad strašnou hrůzou křičel: Bůh křesťanů přichází! Bůh křesťanů přichází! A padl na kolena a klaněl se. Andělé se pak blížili. Zakryl si nejprve oči ze strachu, aby neoslepl. Ale když pak znovu se odvážil pohlédnout k nebi, sčetl, že 39 je korun a 39 andělů je nese. Řekl si pohan, mužů je 40, ale 39 je korun. Neboť, ač žalno to říci, jeden z nich, tolik již vytrpěv, přece jen zradil. Všechna muka dříve zakoušená, v nic jsou obrácena. Pro ďábla trpěl. V poslední chvíli nemohl snášet již smrtelnou trýzeň mrazu, že oheň víry v něm dohoříval, doplížil se k lázním
a s Jásotem služebník nevěrný byl přijat. Omdlévajícího věnčí, tribunem nazývají, i hned do teplé lázně vedou, do koupele osvěžující. Leč jakmile vstoupil z mrazu do teplé vody, puklo mu srdce a rázem skonal, zčernav po celém těle. O duše křesťanská, zde s největší pokorou rozjímej. Leč místo něho jiný byl od Boha povolán. Pohanský vojín vydá útěk z Babělce a příchod andělů, bleskem víry je osvícen. Rychle ze sebe trhá šat i zbroj. Vstupuje nahý mezi mučedníky, stále své vidění maje před očima. Nad všechna muka Boha velebí. Pro Ježíše Krista chce trpěti. Třeskutým mrazem již lámán přijímá šat svatební a polibky míru ze stydnoucích rtů druhů kolem umírajících. Když pak i jeho začala muka půlnoční zimy ohlodávat a zžírala ho již až do murku kostního, hle, opět se nebesa otevřela a anděl 40. se dolů snášel. Jako za zimních nocí, když slyšíš slabě zvučet stříbrný vysoký tón hvězdný. A tak jako slova, která si nikdy neslyšel, náhle se vyslovují sama v srdci úkrytech. A tak jako když ze všech nejkrásnější přelíbezná vzpomínka na Panu nejsvětější padá a padá a padá na tvoji duši. A citlivě, když se dotkne tvých očí nejspanilější obraz krajiny rajské na sklonku dne a jako když tvé prsty s nesmírnou bázlivostí se dotknou hladiny vod, v nichž zrcadlí se nebe, vševelí křídla andělů temnotou noční blíž k tobě blíž, vojíne hodiny poslední, který ten slabý a lehký zvuk slyšíš víc než hlučné ozvěny z hodovních síní, kde lázeň je rozžhavena. A veliká cesta hvězd jde až k tvým chodidlům na cestách bídy a obloukem stoupá až k nebi. Rozlícený vladař kázal ráno přelámat mrtvým na potopu údy a na káře odvést všechny na místo popravní k spálení. A poznali, že slabě ještě žije nejmladší ze 40 Militon s jménem. V městě pak žila jeho stařičká matka a měla tudíž bolest mateřská více zla než mučení učinit, neboť doufali, že co muka nedovedla, slzy matky dosáhnou. Ale k tělu jedináčka přivedena, křesťanka radováním se ďábla přemohla. Jen ještě maličko trp, synáčku, maličko ještě. Tak ho napomíná. Katané zděšeni ustoupili a matka sama tělo synovo na káru popravní naložila. A tak všichni korunu slávy nebeské dosáhli. U trůnu Kristova se poklonili a své zbraně složili u nohou jeho přesvaté matky, královny vojska rajského. Dopřejš nám to nebeský pán. To je legenda o 40 mučednících sebastýnských svatých.